Ahoj, lidé dobří. Máme 2. prosince a na naší návsi se právě rozsvítil strom. Začátek jsem nestihla, hlavně, že bydlím přímo u toho. No jo, no. Tak to bývá. Co máme nejblíž, tam to nestíháme. Tak se tam jdeme podívat. Máme tady stánky. Na pódiu mají děti představení, ale nevím, jestli se tam protlačí. Tady je stánek se svařenkem. Jo, já jsem viděl, že teďka má. Chleba sáhle. Já jsem viděl, že teďka má. Na posilinu. Aňo, nekecej. Kde ho bude pít teďka? Tady za křoví. Co si máš? Tady je další pohoštění. Dobrý den. Tam má dobrodka. Prosím vás. Děkuju. Tady máme stánek. Větička má krásnýma. Výrobky vánoční. Výcínky. Ozdobní věné. Jdeme se podívat, jestli se dostaneme k těm dětem. Prosím, ale květilka na ale prostě to nejde, že jsem lalama, když tady po kamičku, až to bude v té televizi, takže já vystoupení. Máme následová prikle bratři. Větviček. Tak se jdeme prohrát zpátky ke stránku. No tak oni jsou tady něco. Kolik vytasím penízku? Žádný! To mám pod stromeček! Svařáček, prosím! Tady nechodíme moc blízko. Děkuji pěkně! Hajs! Hajs! Nejsem hodná, pálí mě to.
tady si to takhle postavím. A ještě se jednou takhle podíváme celkově. A na náš strom. U kostelíčka pod věží. Tak. Jsme se pokoukali a já se jdu ohřát s vařáčkem. Ahoj a veselé Vánoce.